Z lidí tady je Cinika a je to druhý díl parkour mapa. A mám tady o takové dvě faninky, takže jmenujou se, myslím, že no to se všechno vlastně dozvíme, takže jdeme na to. Takže promiňte, že mám game mod 0, nejde to přepnout, takže vítej na vědecké mapě. Pravidla: nelétat, můžeš game mod 1, ale nelétat. Ničit. Zákaz tepla, můžeš dávat set home. OK. Doufám, že se ti vědecká mapa bude dobře hrát. Postavili Nidau, Natálie 02 a možná tu se bude i skákat trochu. OK, teď jdeme na to. Šipáčky tu máme. Třeba se bude tato první. Nebude? Ty jsi 43 kg. Tak toto. Tak toto? Je takhle, OK, už to chápu. Dobře vymyšlené. To Bogán, užij si to. Juhu! To Bogán. Jak dobře nejezdí, ale nevadí. Už se mám dál. Kdo byl prezident České? Ty jsi 43 kg. Masaryk. Počkej. Kdo byl No, super. Václav. OK, mám to. OK. Co tady máme? Máš ty vlásky oštěsali? Rovně, OK. Jaká zpěvačka vytvořila písničku Hore hroní? Kristina, která je Slovenka. Iveta Bertošová, Lucie Bíla? Já nevím. Typnu. Ne? To ne. Co? To je tato. To tato. OK. Teď to víme. OK, jdeme dál. OK, jdeme dál. OK, další. OK. Takže, která zpěvačka zpívala Roard písničku? Lucie Bílá, Roard, Iveta Bartošová, Cat Filber, já nevím. Nevím. OK, takže Lucie Bílá, OK. Na to. Apla. Takže Bobíček. Bobík, jaká je písnička Mňam Bobík. Mňam Bobík. Je lehké. Takže se zavřela. Si pomíte takhle. Skákačka. Takhle. Takhle. Jak vyskáče. Jestli nespadne. Ale. Jak spadnu, tak tady přesně půjdu. Hopla. Tím se nám daří. Tak jo, je to prostě na to peledím. Já to prostě udělám tak. Já nevím, ale nechce jsme vůbec skákat. Tady jsme byli určitě na hodinu, takže promiňte. Au. Konec, juhu. Gratuluji, vyhrál si mapu. Náš Skype. Michaela 2036, Michaela Večerková 2. V truhle máš odměnu, díky, že jsi zahrál mapu. Teď, když jsi vyhrál, můžeš létat. Juhu, dia. Diamanty, TNT. Hustý, juhu. Jdeme na to.
spálíme to na půl, tak vám byste nejraději. Tak byste tak dělejte ty mapy. Vybuchne. Jsem ten kreativ. Cože? No, ale děkuji za tuto mapu. Byla fakt dobrá. Jak vypadá? No a je hezky vypadá. Fakt se vám povedlo, holky. Ještě zkusíme vybuchnout. Až tady půjdem, nevadí. Ale povedla se. Se mi zdá, že se moc povedlo. Že bylo super, takže ještě zkusíme vybuchnout. Nejde, takže nevadí, ale děkuji za tuto krásnou mapu, takže čus.